Ahoj ty lidičky, krásné pondělí vám přeju, máme tady zase začátek týdne. Já jsem rozvezla holky školka, byla jsem v Lidlu nakoupit a teďka jedu domů vybalit to a tak, protože to dopoledne se nezdá, ale sletí to jak voda. Jsem dojela domů, vůbec jsem si nemusela brát tady vestu, protože jsem si připadala trošku jako blázen, ale já to mám tak ráda, prostě tu vestu tak přehozena přes to tričko. Lidi chodili normálně kraťasy tričkou, už jsem říkala, aha. Takže, ale zase tak jako mi není úplně teplo, abych měla krátký rukáv, nebo kraťasy. No, takže jsem nakoupila zase něco, co jsem potřebovala. Samozřejmě jsem zapomněla olivový olej, na ten jsem si vzpomněla cestou domů, protože chci dělat to pesto, ale ještě nějaký zbytek tam mám, tak snad to bude stačit. A dneska toho mám, tím, že jsme nebyli celý víkend doma, tak toho mám naplánovaného dost, takže jsem vůbec zvědavá, jak to všechno bude. A i jak jsem prala, ještě než jsme jeli, tak jsem prala a sušila dvě sušičky, takže jsem to tam jenom šupla na sedačku, je tam pradla úplně, dokážete si to možná, nebo to si asi ani nedokážete představit. To je hrůza, to ani ukazovat nebudu, jak tam toho je hodně a už se to musí vyžehlit, protože se to pokrčilo, že? No, takže mám co dělat doma. A sami si jsem dneska slíbila, pro ní zajedu do školky s koloběžkou, strašně si to přála, takže zajedu pro Salmínku s koloběžkou, tak přijedeme a pojedeme rovnou pro Lali, ale autem, protože Lali už má školu v městě a to už je dále, no. Takže tak, já jdu teďka vybalit nákup, nabít kolobku a uklízet. Uklízet. Vůbec se mi nechce, vůbec se mi do toho nechce, jak je venku tak krásně, abych to tak sedla na sluníčko, úplně se vyhřívala, ale bohužel, nedá se svítit. Lidičky, já vám chci ještě strašně moc poděkovat, dokud jsem si tak teď přemýšlela, jak jsem si vykladala nákup, za to, že se na ty videa díváte, že lajkujete, komentujete a tak, mi to fakt dělá strašnou radost a když mám tady nějak takhle zpětnou vazbu, tak mě to baví natačit samozřejmě ještě více. Taky na YouTube se říká, že prostě tam 1000 zhlednutí a tak, že to nic není. Naopak pro mě je to strašně hodně, protože když si představím, že bych si tady postavila těch 1000 lidí a mluvila před nima, tak bych nebyla schopna, to prostě to ani náhodou, to, na to jsem tak stydlivá. Tak vám všem ještě jednou moc děkuju za odběr, lajky, všechno prostě, že se díváte, že vůbec obětujete ten čas dívat se na nás, co děláme, na ty videa a tak. Tak tady jsem vybalila nákup, není to žádný velký nákup, byla jsem jenom v Lidlu. A no, tady jsem tak jela pro pár věcí, hlavně jsem tam jela pro olivový olej, který nemám, padano, my máme radši padano, ne parmazan, do toho, ježiš, do toho pesta, co budu dělat, koupila jsem si i pesto bazalkové dneska na špagety, určitě se ptáte, proč neudělám to česnekové, protože já mám trošičku strach, já česnek žaludek, takže si to spíš zavařím tak pro Marcela a tak různě. Pak jsem koupila tady ocet, protože jsme včera měli úplně vynikající salát a tam se přidává ten ocet, takže si chci udělat ten salát, tak nějaké rajčatka tam měli v akci. No a takhle nákup. Tady ten dýňový chleba, ten je tež vynikající, hodně dobrý. A můj milovaný chlebíček. Šunky byly v akci, jinak to taky bylo v akci. A tohle je to taky polníček XXL za 20 korun. A pro milovnice holky kukuřice, dvě kukuřice. Takže zase taky na pár dní. To jde rychle to jídlo, ono se to nezdá, ale jde to rychle. Tady to si teďka strašně oblíbilo Lali. Vím, že to není asi úplně nějak zdravé, ale má to hrozně ráda, chce to kupovat vždycky. No pak jsem ještě cestou byla v KIK a tam jsem Salmince koupila takové tričko fajné, ona má strašně ráda takové ty volánky a tak, a kdyby tam bylo i na Lali, tak vezmu i Lali, ale tam byla jenom 110. Já si teďka dávám kávu a konečně jsem nahrála už to video z té mošné ze včerejška, takže tak mrkněte, protože mi to dneska nějak prostě nešlo. Jakoby pomalinku, strašně pomalinku se to nahrávalo. Já teďka čtu komentáře a snažím se tak odpovídat a to je jeden takový hezký, jsem si přišla, že jsme experti na Polsko, což si jako teda nemyslím, my máme strašně rádi Polsko, ale experti nejsme, jakože se držíme takové té, že jezdíme každý rok do té Energylandie, zkoušíme tam ty akvaparky a prostě když jde, já třeba mám úplně takový ten to-do list, jak jsem se včera na Instagramu, polských různých míst, úplně fakt strašně hodně. Chtěla bych jít do Wrocławy, do Wrocławy vlastně, tam do zoo,
pak se ubytovat v tom nejvyšším mrakodrapu, co je v Polsku do 47. patra a tak. No, ale ono to taky není zadarmo, že tohle z toho. Samozřejmě, že jsme si říkali takové, že bychom letos vypustili moře a jeli tak protripovat, procestovat spíše to Polsko. Jako teda k moři bychom jeli, ale to tam nahel do Gdaňska a tak. No, tak je to furt tak, jsme tak trošku z toho na vaškách a přemýšlíme, co více, jestli zase Chorvatsko, které už známe, já už budu v Chorvatsku tak přes po 20, tak po několikate, anebo prostě udělat tady tak po těch různých zábavních parkách, akvaparcích a nakonec by to skončilo vlastně tím Polskem, tam Gdaňsk, Sopoty, Hel a tak, no. Vůbec nevím a furt přemýšlím, protože samozřejmě to moře dole láká, že tam to Polsko, to moře prý, ono není takové, jak tam se nemůžete koupat, jsou tam obrovské spodní proudy, že vás to prostě, tam se ročně utopí několik lidí, takže to je fakt tak spíš ohraní v písku, projít se po těch písečných dunách a tak, no. Furt přemýšlíme, nebo ne, teda neříkám jenom, že já, furt přemýšlíme. Marcel by to udělal úplně jinak. Ten by koupil stan a jel to protripovat tady stan celý. Říkal, pojedeme na 2 týdny do stanu. Jsem říkal, no tak to na 2 týdny zase ne. Jakože tak třeba 3-4 dny, jo, ale na 2 týdny pod stan se mi úplně nechce. No. Takže pořád jsme takové. Říkáme furt, že jdeme do Chorvatska. My vlastně nevíme, jestli do toho Chorvatska nebo takhle pojedeme to, třeba to Polsko. Je to zase úplně něco jiného. A tak, no. Kdyby bylo na obojí, tak samozřejmě jdeme na obojí, že? Ale je to tak, jak to je. Takže musíme vybrat něco. Ale buďme rádi hlavně za to něco, no. Já jsem to říkala kdysi. My jsme si nějak poslední roky, nebo vlastně asi od té doby, co začal ten covid, a tak jsme si říkali, že stejně nejlepší investice, jako je super, když máte bar, když máte nové auto, všechno, ale proč se kvůli toho úplně zadlužovat do morku kostí, fakt pokud to není úplně nějak nezbytné, nutné nebo něco, takže nejlepší investice pro nás je teď úplně do zažitku. Prostě ty vzpomínky to vám nikdo nevezme. A ještě když já se na naše videa nedívám, jo, z toho, co jsme doma, tak protože já to tady prožívám, tak se to dívat nebudu. Já z toho jsou jiní, na to se dívám na jiné kanály. Ale třeba když někde jedeme, ať je to Chorvatsko, Polsko, cokoliv, tak se strašně na to vždycky na to dívám. To je taková ta vzpomínka, co se vám uloží v té hlavě a pak tím žijete. Já třeba do dneška furt žiju tím Chorvatskem a říkám si, ty brďo, prostě jakože někde mít na to, nebo někde něco vyhrát, nebo něco. Už úplně nevím, jak bychom to procestovali, jak bychom se všim naložili. A tak, no. Takže to je tohle z toho. Jak jste se mě jednou ptali, co je můj sen, tak tohle z toho by byl můj sen. Kéž by se to splnilo. Ty jo, musím říct, že dobré. Jsem to čekal horší, ale úplně super se na to mělo. Akorát mi z tohohle spadl mobil. Takže už jsem si pak vezl v kapse. A na čem pojedeme? Jo, ty jsi udělala kozí nohy, jo, zas. Na čem pojedeme domů? Na klopce. Na kolobrnda. Kolobrnda. Jaká byla jízda? Dobrý. Super, úplně nadšená. Celou cestu troubila. Ukaž, jak jsi troubila celou cestu. Dobré, stačí. Jsme doma a jedeme pro koho? Pro Jaju. Jdeme pro Jaju. Aha, tak my jsme byli ještě u Globuse. Holky si koupili nanuky. Milion. A v Pepku milion ne. Tady jsme koupili saček nanuku. A nějaké do mražáku a koupila jsem si a dám si nějaké věci z Pepka. Protože jedeme domů. Je dobrý ten koblížek? Jo, jam. Ne, to já nemám kuji. Já to moc nemám rád, takové nanučky. Nechci, děkuju. Prostě musím zkusit, nebo nedá pokoj. To je ňamka. Tak to je výborné. To je výborné. Tak, já tady mám věci z Pepka a jdu vám to ukázat, co jsem tam koupila. Lali si tam vybrala tady takové šaty, že se jí se strašně prostě líbí, jak má někde něco prostřích a nevidět břicho. Tady ho zrovna má. Takže je úplně šťastná. A jsou hezké, jak bude opalena, tak to bude úplně parada. Pak ponožky obyčejné jsem koupila nám, protože ty krátké teplo, že ať to nenosíme vytáhle jak podkolenky. Samice takové boty, tak nalítají zase.
Lali se pak líbily tady tyhle sty, tak si vybrala tyhle, to je všechno z Pepka, jo, i ty boty. Tak já nevím, jestli to nechá ven, nebo jestli s tím budu chodit do školy. A samínka a kraviny, no, to se, to prostě je, já už to nekomentuju. A pak si každá vybrala ještě tady čelenku. Tu má Lali, že se jí to prý bude hodit k těm šatům, což, no, nevím, ale jo, dejme tomu. A tady má Salmínka. Takže to je všechno. Na tom Globusu, tak si tam, jsem tam koupil tuhle tu chili omáčku a to je výborné. No, to fakt vyzkoušejte. Jestli máte rádi takové ty ostřejší omáčky, a tak to je taková super, fakt super. Stojí, myslím, okolo 45 korun, nebo nějak to. Tak a já jdu dělat špagety, tedy s tímhle, s tím pestem. Si olej, pak na olej šupnu rajčata, nastrouhám si česnek, tady mám třeba, já nevím kolik, stroužku, 1, 2, 3, 4, 5, 5 stroužku česneku, tak 4 rajčatka a jak už jsem říkala, čím rychlejší, prasknu dveře, ne, čím rychlejší a jednodušší, tím lepší. O, tak teď jsem k tomu šupla česnek, ten nechám tak provonět. To krásně voní. A tady na posypaní jsem si, protože já si dám úplně desetně a Marta jsem si určitě více nakrájela ten česnek medvědí. Jsem vám to nenatočila, už pak. Teraz vypadá otřesně, se divuji na tom, ale oni to je tím, že jsou trošku polamané, ty špagety. Takže jsem pak jenom dala pesto do těch špaget, to jak to bylo v tom, prostě v té sklínce, tak jsem to tam dala, zakapla trošku olivovým olejem, promíchala a jak jsem dělala ty rajčata s tím česnekem, tak to jsem k tomu šupla a všechno jenom promíchala. Nahoru dala padano a zasypala trošku tím medvědím česnekem. Tak my jsme venku, Salmínka vymoděná úplně Amerika. Lali tady má kámošku, Báju. Tam. No. A holky jsou. Ježišmarja, ale tak naštěstí je teplo, Lali. Pošuci. No, pošuci to jsou. A já tam s mámkou dělám něco na skalce a tak. Dobře ti tak, Lali. Pane bože. Mokrá celá. Ta tež. Nemám nic mokrého. Přesně tak. Ty máš ještě zimu, že? Bacha! Pane bože. No stůj, stůj! Spolila si mě! Ještě ne! Já jsem si tady nařezala takové ty, no, klacky a chtěla bych to dělat takový jakože obrubníček, ale vůbec uvidím, jak to bude vypadat. No, jdeme na to. Takové obložení. No, prostě s tím se ještě pohrám. 3, 2, 1. Holky, vymýšlí blbiny. Pane bože. Není vám blbě? Ne. Fuj, já mi se chce blít, jak to vidím. Mám vás zastavit? Tak vám jdu ukázat jeden hack, který jsem viděla na Instagramu nebo někde. A to potřebuje lžičku, pár eskapasek a konev. A to dát lžičku, chytit eskapasky, odstřihnu a je to. Tak dá se tam vlastně ta lžička a je to perfektní.
zalívání. Pan mistr přišel, že můj obrubník stojí za hovno. A neříkal jsi mi to? Všechno si natoč. Všekano. Všekano, co pěne? Jsi rád? Přesně. Natočíš, okej? Okay? Osujte, chcete Marcela? Jsi raní? Kterou si utírám? Prosím tě. Žádnou. To ne, no. Bo já to rovnou na to nasadím trenky a jdu. Fuj. Dobré to. Tak čo, nějak, já nevím, to nějak rozmáte, no. Ne? Ale do výšky, ať to je, ne? Snad. A jak to mám udělat? Co? Jak to mám udělat? No. Jako jeden že řebiček, druhý řebiček. Jo, tak to já nejsem taky kutil. Co? Přijem. Jako nemáš pravou ruku? Nemůžeš klepat kladívkem? Ne, kladív radši, no. Abych to radši vrtula. Co ty tu zase kutíš? Co ty tu zase kutíš? Co ty děláš? Tmeluju asi. Jo, aha, tak pardon. Tmeluješ. Ty vole, zase ten mobil v ruce. Zase jsem dělal fakt, bych měl celý den. Bud. A ne? Ne. Vědeš, co robíš? No však už jdu domů, uklízet. Holky zdrhli domů, tak jdu za ní. A jdu si umýt ruce. Ale... umýt ruce, jak valet. Ale zbožňuju ruce od hlíny. Jo? Jo. Čudí si to, jak to bude. Nechci, smrdí, že? Smrdí, co? Nesmrdí. Ty jsi? Jo, ale voní to hezky. Jisto nemůže. Ale voní to hezky, voní hezky. Jihlavanka. Jihlavanko. Hádejte, kde jsem byla. Zase vynes plasty. Ponožky v cuklách. Tak lidičky, já pro dnešek už taky končím. Pesto jsem vám nenatočila, protože jsem ho neudělala. Ještě mi to jsem ho umila. Tohle ho odkapat a tak, takže doufám, že ho budu moc udělat ještě zítra. Pokud ne, tak to prostě nějak nasekám, dám do mražaku. Už mám značně červené oči. Jdu spát. Ještě vlastně střed video a spát. A... jo, skoro celý den tady věnuju prádlu, zazimovávám ty zimní věci a tak, protože jak to ten prostě máme menší, tak to, tak to potřebuje do krabice a tak na půdu, no. A to se mi nechtělo točit, tohle, když už něco dělám takové, jakože takhle doma, tak a potřebuji to rychleji. A ještě to nemám, takže budu pokračovat ještě zítra, takže to netočím, to je pro mě prostě jednodušší tohle. Tak si mějte krásně a moc děkuju, že koukáte. Ahoj!